Hej, tak teď je mi líto Janise. Takže tak jenom tady budeš čekat, jo, na něj zase, až půjde znova další kolečko. Já nevím, tam neprojdu, víš co to Ne, jenom říkám, jestli počkáš na další kolečko, jako se bude zase chovat. No já bych chtěla jít k té bráně, jenže No, jak? jasně. To ona si skočí na vlastní No, právě. A fakt jí nechci dělat teda. Ale to vím, že právě jsou posraný z velbloudů, kdyby si viděla Kánona, ty vole. Já si myslím, že Žulda na ně byl v pohodě, ale už je viděl. Tak Kánon z nich byl úplně... Ale my jsme je viděli docela na dálku. horizontu někde na vzdálený duně a bylo to můj bože, já začal tam proskakovat ohrany a ala. Tak co? Kahničky, oni si tam úplně topí. Co? Já myslím, že příště může jít 120. A šel jo teda už. No, tak přesně mi ukázal místa, kde jako si to... Tam nejdu, jo, tak jako zkoušel to, no. Ty kačátka, vidíš, jak se tam tím plazejí?